maximum vrdaři v dnešním toku, který je poněkud pečtivý. Bylo startováno. Na základě probíhá všechno, myslím, v pohodě. Voda je. To je škoda velká, protože rozběhnuté to bylo nádherně. Ale pánové dokončí, tak to má být. Prosím potles, když se nepodařilo. Takže výkon to byl určitě nádherný, rozběhnuté to bylo krásně, bohužel.